mých dílech jste viděli? Dokud mě Kaaan nebude mít rád, vím moc dobře, že mi neřeknete ano. Jednou si mě oblíbí. Dovolte mi to. Dejte mi příležitost být s ním. Co tu vy dvě děláte? Přišli jsme se podívat na Mimčo. Jděte ven. Ještě ji vzbudíte. Když začne brečet, už nepřestane. Ale mami, chtěli jsme si naši sestřičku pochovat. Proč jsem ji jen porodila? Fizu, něco ti povím. Půjdeme k doktorovi, ano? Proč? Vždyť nejsem nemocná. To víš, že nejsi, ale jsi unavena. Co si to tam šuškáte, vy dva? Ale nic, pane Burhan. Říkám Ali Kemalovi, aby se věnoval manželce. Žena po porodu a on se stará jen o plný žaludek. Pan Onur tě velice miluje. A upřímně. Jak si můžeš být tak jistá, Mihriba? Oči vše prozradí. I ty Onurovi to řekli. Prosím tě, uklidni se. Ať to děcko mlčí, už se to nedá vydržet. Ticho, uklidni se. Fizu, uklidni se. Benu, já už vážně nic neberu, na to ti přísahám. A když se o tom dozvědí rodiče? Hlavně jim prosím tě nic neříkej. Mám jim lhát? Tak co ti řeknu? Nechte mě být. To je jako ne. To by se ti líbilo. Byl bys šťastný, kdyby řekla ne. Pan Kerem a paní Šeherezáda uvízli ve výtahu. Prosím. Kamil si toho všiml. Televize Nova uvádí 1001 noc. V hlavních rolích v českém znění Jan Šťastný, Kateřina Lojdová, Filip Jančík, René Slováčková, Marcela Nohýnková, Jan Vlasák, Petra Hobzová, Hana Igonda Ševčíková, Martin Sobotka, Růžena Merunková, Zuzana Hikišová, Vojtěch Hájek, Radana Hermanová, Karel Richter, Jindřich Žampa, Anna Marie Šedivková, Aneta Talpová. Měla by to být sedačka. To stání je únavné. To není špatný nápad. Mám hlad. Nemáte u sebe náhodou čokoládu pro Káana? Kaan moc čokoládu nemusí. Nedávám mu ji často. Všechny mámy jsou stejné. Ani mě jí matka nedávala. V dětství má čokoláda své místo. Je Kaan v pořádku? Už ano. Naposledy měl dobré výsledky. To jsem rád. Chybí mu hodně táta? Promiňte, jsem netaktní. Nic se neděje. Na tátu si nepamatuje. Byl mu teprve rok, ale myslí na něj. Bylo těžké vysvětlit mu tu smrt? Nebylo to lehké. Zatím to moc nechápu. Neví, co znamená otec. Rozumím. A jak o něm mluví, teda, když si na něj vzpomene? Často se ptá, miloval mě, bral mě do náručí a teď se upnul na jeho fotku. Nedá ji z rukou. Jednu mi dal do pokoje, abych ji měla na stole. Má k tomu nějaký zvláštní důvod? Ne, nemyslím. Jste smutná, promiňte. Už jsem si zvykla. Člověk si na smutek zvykne. Ale to by neměl. Zažila jste si těžké chvíle. Někteří lidé to mají těžké. Doufám, že už to skončilo. Přeji vám štěstí. Zasloužíte si ho. Už jsem doopravdy hladový. Vážně nic nemám. Šehrezádo, jste v pořádku? Jsme v pořádku. Už to řeší. Jak se to mohlo stát? Co pak neděláte kontroly výtahu? Asi se to přehlédlo. Jak jako přehlédlo? Chci vědět, kdo za to zodpovídá. Onur měl o nás strach. Ano. Asi je problém s motorem. Podívám se na to. Proč jsme ještě tady? Jen klid, nemusíte se bát. Nemám moc v oblibě výtahy. Proč? Už funguje. Konečně. Nebylo to špatné. Aspoň jsme si popovídali, ne? Bála jste se? Nebála, nebylo čeho. Tak jo. Tu schůzku zrušíme. Stejně už je pozdě. Jak chcete. Zavolám Zaferovi. Jste úplně bílá. Je vám dobře? Nic mi není. Nejste nemocná? Jestli schůzka nebude, pojedu domů. No samozřejmě. Moc děkuji. Odvezu vás. To není třeba, pojedu taxíkem. To nechci. Onure, to není třeba. Šehrezádo, není vám dobře. Do taxíku zvládnu nastoupit. Děkuji. Pěkný den. Šehrezáda byla nějaká vystrašená. Nerozumím. Co se stalo? O čem jste se bavili? Proč tě to tak zajímá? Kereme. Já jsem požádal Šehrezádu o ruku. Ano, ale nesouhlasil. Jednou bude. Ale teď ne. To by stačilo, Kereme. Onure, proč tak naléháš? Co? Já se Šehrezády vzdát nehodlám. Na to nezapomeň. Co když ti nikdy neřekne ano? Podívej se na nás. Ani tebe, ani sebe nepoznává. Onure, vítej doma. Dobrý večer. Vítejte, pane Onure. Určitě jsi hladový. Firdevsti dnes připravila výbornou večeři. Co tu chceš, mami? Co bych měla chtít, Onure? Chci se jenom najíst se svým synem. Co je na tom? Zapálíme si svíčky? Ano, jistě. Člověk vlastně svíčky nezapaluje, když je se svou matkou, ale jen když je se svou milovanou osobou. Ty jsi ještě nezapálil? To znamená, že máš stále prázdné srdce. Chceš mi domlouvat? Chci se na večeři se svým synem. Podívej, co jsem ti přivezla z Kypru. Děkuji ti. Sním si ho na jachtě k snídani. Zapomínám, že žiješ na jachtě. Vůbec to nechápu. Nemáš tam žádného pomocníka. Takhle se nedá žít. Mami, děkuji, ale nech to být. Sníme ho spolu, jo? Mám pro tebe ještě něco. Co je to? Otevři to. Ať neřekneš, že ti matka přivezla jenom sýr. To je starožitnost. Ano, to je. Hádej, s kým jsem to vybrala. To nevím. S maminkou Benu. S maminkou Benu? Ty se s ní znáš? Na Kypru jsem se seznámila s jejími rodiči. Byla to náhoda. Slyšeli, že přijedu, tak mě kontaktovali. No, to je náhoda, vážně. Jsou to vážně milí lidé. Oba jsou profesoři. Jsou velice slušní a z dobré vrstvy. Vůbec jsem to nečekala. Vážně je obdivuji. Mají ještě jednu dceru. Já ji znám. Ty ji znáš? Studuje v Londýně. Já vím, ale přijela jsem na prázdniny. Velmi milí lidé. To jsem rád. Hlavně, že jsi to užila. Vzpomínáš si ještě na tohle vysvědčení? Učil ses moc dobře. Jak se jmenovala ta učitelka? Miss Hedger. Miss Hedger. Říkávala, že nikdy neměla tak nadaného studenta. Zbožňovala tě. Podívej, to je pochvala. Sešit z 1. třídy základní školy. Podívej se, 1. třída. Vidíš? Tohle je co? Můj synek navštěvoval i kroužky. Učitel mě tam donutil chodit. Musel jsem sepisovat krevní skupinu národa. Když už mluvíme o krvi, Onure, v sobotu děláme useval setkání ohledně toho projektu pro děti s leukémií. 11, nezapomeň. Proč jsem o tom nevěděl? Protože jsme se domluvili až dneska. Napapala se a hned usnula. Hlavně, ať nepláče. Je to malé miminko. Ta vždycky plakají. Máme hosta, Nimet? Ne, jakého hosta? Či je to auto před domem? Aha, tamto patří Ganimu. Co? Kany si koupil auto? Hezké, že? To měl za co? Vyhrál snad v loterii? To nevím. Dobrý večer. Vítej, otče. Dobrý večer, strýčku. Kde je paní Nadida? U miminka. Jo, dobře, dobře. Fizun? V neděli jedu navštívit Šeherezádu. Pojedeš se mnou? Měla bych. Proč? Kdy jsi mi říkala, že jsi s ní chtěla potkat. No tak, mami, na co se potkávat? Už tak jsem nervózní. Proč jsi nervózní, děvenku? Jsem z tebe smutná. Jistě o to ani nestojí. Jdi sama. Proč by nestála? To by přece za tebou tehdy nepřišla do porodnice. Přišla kvůli tobě, ne kvůli mně. To je jedno. Pojďme dolů. To víš, že dáme. Je ti dobře, to mi hryban? Ano je? Ty můj malý doktore. Můj táta byl taky architekt, jako maminka. Mhm. Odpusťte mi mou zvědavost. Co je to ta banka na kostní dřeň? Při leukemii a onemocnění krve jsou na záchranu pacienta potřebné buňky, které se nachází v kostní dřeni. Údaje o dárcích kostní dřeni se nacházejí v této bance. Dárce? Můžu se jim stát i já? Můžeš jít jako dobrovolník darovat krev. Aha. Není to nebezpečné? Ne, Virdevs, to víš, že není. Daruješ trochu krve, tu otestují a zaznamenají. Když má pacient stejnou krevní skupinu jako ty, odeberou ze tvé krve základní buňku nebo dřeň, kterou potom použijí na jeho léčbu. No a takhle zachráníš život pacienta. To je celkem jednoduché. Samozřejmě, ale zachraňuje to životy. Známe i jeden příklad. Paní Šeherezáda našla na záchranu svého syna dobrovolnici až z Azerbajdžánu. Kdo je Šeherezáda? Architektka z naší společnosti. Kdyby bylo v turecké bance na kostní dřeň dostatek dobrovolníků, nemuseli by hledat dřeň v zahraničí. Záchrana života je jednoduchá, ale chybí tu osvěta. Šeherezádo. Cítím se vážně hrozně, Vejryban, tak hrozně. Cítím se provinile, víš? Provinile? Může za to život, Šeherezádo. Osud. Ne ty. Milovala jsem Ahmeda. Velmi. Zůstane ve tvém srdci, Šeherezádo. Nikdy na něho nezapomeneš. No, srdce být velké. Když se neotevře nové lásce, proč tedy žije? Nemůžu. Nemůžu. Láska tě přemůže. Pamatuj. Zlatičku, otevřel si dárek. Viděla jsi strýčkovo auto? Pojedeme spolu na výlet. Gany dostal nějakou práci, tak si za výplatu koupil auto. Ať mu slouží. Díky. Nezeptáš se, jakou práci? Měl bych. Mám se ptát člověka, který si za pár dní může dovolit koupit auto? Ty už nechodíš na kurz? Jen půl dne. Pak chodí do práce. Výborně, skvěle. To auto mi koupil ale Kemal, strýčku. To ne. Vážně. Tak to není. Přeji ti příjemné poježdění. Řekni, Gany, o co jde? Kde jsi vzal na jednou práci? Mohl jsi to dovolit? Ručil jsem mu. Vzal si úvěr u banky, tak je to. Tak vám všem přeji dobrou chuť. Dobrou chuť. A vy dva pojďte nahoru. Burčin pláče, paní Fizu. Jestli pláče, tak tam běž. Fizun. Vy si asi myslíte, že jsem hlupák, co? Takže mi řekni pravdu, mladý muži. Já práci nemám, strýčku Purhane. Švagr mi udělal laskavost. Jakou laskavost? Co to má znamenat? V Istanbulu je to bez auta těžké. Začnu pracovat. Už si hledám práci. Proč jsi mi lhal, Ali Kemale? Ali Kemale, odpověz mi. Když bych řekl pravdu, hněval by ses. Byl jsem donucený. Tak donucený? Bylo nezbytné koupit švagrovi auto. Čím pak tě přesvědčil? Dostal jsem v bance výhodný úvěr. Gany mi to časem postupně splatí. Ano. Tak dobře. Vážně, otče. Začne pracovat. Ty to splácíš. Mě to nezajímá. Ale něco ti povím. Jestli za mnou přijdeš, že chceš peníze, potom uvidíš. Až bude pracovat, vrátí to. Jistě. Něco zatím je, Ali Kemale. To je mi jasné. Co by zatím bylo, pro boha? To uvidím, až to vyjde najevo. Potom se to všichni dozví. Skoro jsem strachy umřel. Prý máš skvělou výmluvu, co? Ali Kemale. Dobré ráno. Snídaně je přichystaná, pojď sedni si. Neměla jsi v plánu odejít. Měla jsem tě rovnou vyhodit. Benu, prosím. Nic jsem ti neudělala, nebuď na mě taková. Nerozčiluj mě, Melek. Můžeš tu chvíli zůstat jen kvůli rodičům. Co nejdřív si najdeš bydlení a vypadneš z tohohle domu, rozumíš? Nedáš si snídani? Jak pak mě asi zneužiješ tentokrát? Benu, prosím tě. Dobré ráno. Dobré ráno. Pozvánky na naši výstavu? Ano. Ukažte. Velmi pěkné, že? Velmi. Umělecká galerie Binjapy uvádí. Dobré ráno, pane Onure. Dobré. Přišly naše pozvánky. Musím vám říct, že Žal Erildis na nás podala žalobu. Kdo to je? Architektka, kterou jsme propustili během zkušební lhůty. Ta blondýnka. Nevzpomínám si. Já ano. Velmi arrogantní. Ví o tom právní oddělení? Ano. Pan Ismail chtěl, abych vám to řekla. Oni to vyřídí. Kreme, pojď na chvíli. Popovídáme si. Ano, už jsme o tom přece mluvili. Opravdu jsem nezměnila názor. Dobře. Svůj názor nezměním, ale můžeme se ještě potkat. Zruš to, Šerezádo. Vážně nemohu, pane Četine. Skutečně. Pěkný den. Proboha. Zasti sub dodavatelé? Ano, jeden z nich. Stále to nechápe. Vůbec mě neposlouchá. Musíme se znovu sejít. Projekt Sky Towers je 100milionová záležitost. Všechny stavební firmy chtějí být jeho součástí. Co je dnes s tebou? Nic. S Keremem to nejde, jak bys chtěla? Život není takový, jak bych chtěla. Kerem není takový, jak bych chtěla. Nic není, jak chceme. Jsem nešťastná. Nikdo to nemá takové, jaké bych chtěl. Přišla za mnou má nešťastná sestra. A co je tobě? Je mi ze všeho zlé. Nejraději bych utekla. Tak se na nás dvě podívej. Řekni mi, kdo tady koho dřív utěší. Já tebe, nebo snad ty mě. Bože můj. Co s námi bude, Kereme? Jak dlouho budeme v tomhle pokračovat? To řekni ty. Ty jsi s tím začal. Kereme, uklidni se. Věř mi, že jsem v klidu, ale ty ne. Kereme, patříš mezi mé 3 nejdůležitější lidi. 4. už není. Šehrezáda mě posunula na 3. místo? Býval jsem jeden ze 2. Dokonce první. Perina byla na 2. místě. To mi nedělej, prosím. Zkusil se vžít do mojí situace. Zkusil jsi to. Co bys ty dělal na mém místě? Já na tvém místě bych si vybral tebe. Kvůli tobě jsem se vzdal ženy, kterou miluji. Já se jí vzdal. Co jsem ti řekl? Když teď uděláš další krok, půjdu ti z cesty. Šel jsem. Ale Šehrezáda ti neřekla ano. Přiznej si to. Neřekla a neřekne. Řekne. A když ne? Přestaň, Kerme, prosím. Proč? Přestaň. No tak vysvětli mi, proč. Já vím, že mě Šehrezáda miluje. Nevypadá to tak. Poslyš, oba jsme promarnili šanci. Nechme to osudu. I tak mám pocit, že ji nezíská ani jeden z nás. Měla jsi říct, že se o tohle nestaráš. Vždyť jsem to řekla. Gul, na přednášku? Aha, vy snad nejdete? Nejdeme. Ty jsi skoupil auto? Trochu ojeté, ale jezdí celkem dobře. Je ojeté? Vypadá dost dobře. Tak se projedeme. A co přednáška? Turečtina a přednáška. Turečtinář je přísný. No tak, pojďte už. Posnídáme na pobřeží. Jdeme? Už minule jsme chyběli. Ale chci stihnout matiku. No tak pojď. Já ti matematiku vysvětlím. Tak dobře. Naskočte si a jedem. O financích potřebujeme mnohem víc údajů. Zatím jsem připravila tohle. Výborně. Tohle jsme udělali z Benu. No, kolik vy dvě máte energie. Vy jste snad vůbec nespali. Jaký spánek? Tohle nic není. Večer to budeme mít podrobnější. Jste skvělé. Tak dobře, sejdeme se v podvečer. Podívejte se i na toho. Promiňte, pane Onure, právě přišli z automobilky. Aha, zapomněl jsem. Co teď? Vyřeš to sám. Běžte do kanceláře, hned přijdu. Ano, pane. Holding bude mít něco s auty? To ne. Výkonným architektům pracujícím na projektu budeme přidělovat auta. Vy asi žertujete. Mluvím vážně. Vám, Šeherezádě a panu Sardarovi přidělíme auta. Kongresové a kulturní centrum je velký projekt. Budete často cestovat. Už žádné auto mám v servisu, nebo nebyl taxík. No tak, pane Kereme, kdy jsme tohle řekli? Dost dobré, děkuji. I já. Můžete jít, Ajšen. Co teď? To je zlé. Víte, kolik mě to bude stát? Máte pojistku? To auto jsem koupil teprve včera. Skvělé, zavolám policii. Tohle vyřešíme sami, nemusíte jí volat. Dobře, dejte mi 250. O, to ne, to je příliš. Tak se na to podívejte, je to celé rozbité. Radši už půjdu. Přece tu Ganyho nenecháme. No a co? Nabourali jsme my? Měl pořádně řídit. Fajn, půjdu i já. Vezmeme si taxík. Gany, my jdeme. Kam? Matematika čeká. Hodně štěstí. Nestydíte se? Uvidíme se na kurzu. To jste dopad. Tak mi dejte peníze a je to vyřízené. Já nemám u sebe tolik peněz. Tak co teď? Zavolám Ali Kemalovi. Tahle práce mě nebaví. Už vůbec. Proč? Cože? Nakreslili 2 čárky a hned jim přidělili auta. Co se děje? Nechápu to. Co znamenají ty jejich výhody? Přidělili nové auto i Sardarovi. No tak, prober se. Tím to zakryli, chápeš? Ajši, obě jsou přece koordinátorky projektu. A já finanční ředitel. Proč tady mám jezdit vlastním autem? Já toho taky hodně zařizuji. A ty? Nemáš na něj právo? Když chci, tak je v garáži auto. Nemám s tím problém. To je strašné. Tobě to vážně nevadí? To jen já s tím mám problém? Já dobře vím, proč se tak chovají. Ale co? Dobrou chuť. I vám. Co se zase děje? Nic se neděje, pane Jalčine. V Binyapi Holdingu jsou upřednostňováni někteří zaměstnanci. Šeherezádě a Benu dnes přidělili nová auta. A my ostatní, co tu potíme krev, šéfy bohužel nezajímáme. Ajšen, když si myslíš, že to není fér, zaklep šéfům klidně na dveře a řekni jim, co si o tom myslíš, ale neprovokuj tady své kolegy. Styď se. I na to dojde, pane Jalčine. Jen se nebojte. To děvče si o něco koleduje. Už brzy se dočká. Nelíbí se mi to přidělování aut. Ale proč? Zasloužíme si to. V jiných společnostech koordinátory, jak mi nosí na rukách. Zasloužíme si to, Benu. Určitě ano. Pracujeme na velkém projektu, ale... Ale? Nevím, nelíbí se mi to. Tak už to zvedni. Nezvedá to? Ještě to zkus. Po kolikátému volám. Neslyší, co mám dělat? Takhle to nepůjde. Radši zavolám policii. Počkejte ještě chvíli, pro boha. A na co? Jsem tu už půl hodiny. Chci peníze. Uděláme to jinak. Dám vám vizitku mého švagra. Zavolejte jemu. No tak, co s vizitkou? Ta nic neřeší. Chci doklady od auta. Co? No tak, dejte mi je. Dej. A jsou moje. Až mi dáváš, švagr, peníze, tak moje odevzdám. No tak, nedohodneme se nějak. Buďte rád, že není zácpa. To bych se s vámi takhle mile nedohadovala. Bože. Co teď? Benu má pravdu. Já bych s tebou taky nechtěla mluvit. Prosím tě, co to říkáš? Je to tak. Přebrala si její přítele. Co čekáš? Co to tlacháš? Jak přebrala? Přebrala. Enis opustil Benu kvůli tobě. Já to ale nechtěla. Nemůžu za to, že se do mě zabouchnul. To si už zapomněla? Ode mě se volala Enisovi. Plakala si, vzlikala, že máš depresi, že se zabiješ a on tě poslechl. To znamená, že ji nemiloval. Já jsem Benu zachránila. Melek, já to vzdávám, tohle vážně nemá smysl. Bylo to tak. Když se dal tak lehko přemluvit, asi si jej nezasloužil. Tak už toho vážně nechme. Teď toho lituju. Poslíš, vážně toho lituješ? Jistě, kvůli nějakému blbovi se na mě hněvá sestra. Neodpustila mi. Senku, v továrně není pevná linka. Proč voláš mobilu? Vždyť je to mnohem dražší. Nejsem v kanceláři, otče. Tak tam běž a zavolaj mi. A zkontroluj i zásobovací záznam. Dobře, otče, zařídím to. Ač to vykládají opatrně, aby se nic nezničilo. Já to pohlídám, otče, neboj se. Bude to trvat možná až do půlnoci. Nečekej na mě, ano? Nebudeme. Dobře to ohlídej. Člověče, dávejte pozor. Dobře, otče, já už musím. Dohlednu na to. Dobře, jdeš pracovat. Švagr tu není? Ne, je ve fabrice. Potřebuješ něco? Nepotřebuji. Tak jdu nahoru. Gany, pospěš si, bude večeře. Dobře, teto nadjde, umyju si ruce. Dobře. Ten Gany a Ali Kemal něco vymýšlejí. Jsem zvědavý, co? Jste příliš podezřívavý, Burhane. Co by tak vymýšleli? Nechme toho. A jak pak se má dneska Fizun? Pořád stejně, žádná změna. Stále jen pláče a nemá k tomu důvod. Stůl je prostřený. Pojďme, Nadide. Zavolejte děti. Tak, co řeknete? Jak dlouho bude trvat koncept? Maximálně měsíc a upřesnění také měsíc. Na aplikaci projektu přijmeme architekta, že? Šerezado? Můžeme to udělat i my, ale ztratíme čas. Nemáme dostatek personálu. Pravda. Přemýšleli jsme i nad kontrolou projektu. Já si beru vstup, koncertní síň a výstavní prostory. Šeherezáda má hotel a okolí. Skvěle. Přinesli vám večeři? Je, na to jsme zapomněli. Mám to poslat zpátky? Ne, my to sníme. Asi chcete jít domů. Je pozdě. Radši půjdu. Dobře. Tak pěkný večer. Najeste se i za nás. Pěkný večer. Kamile, připrav auto. Pěkný večer. Pusu. Dobře. Dobře. Nurhat, nedělejte si starost. Majitel kanceláře už odešel. My s Benu se navečeříme venku. Jak si přejete? To přidělování aut způsobí problémy, pane Onure. Myslíte? Aishen nevypadala příliš nadšeně. Aishen rozhoduje o tom, komu přidělím auto? Samozřejmě, že ne, ale... Nechci, abyste jezdila taxíkem. Takže to je kvůli mně? Ano, přesně tak. Protože mě zajímáte pouze vy. Vedení společnosti by se nemělo takhle chovat. Nejsem váš vedoucí. Já vás nepotřebuji řídit. Neberu vás jako zaměstnance, chápete? Onure, slíbil jste mi, že budeme pouze kolegové. To jsem vám neslíbil. V českém znění Kateřina Lojdová, Jan Šťastný, Filip Jančík, René Slováčková, Jan Vlasák, Martin Sobotka, Marcela Nohýnková, Petra Hobzová, Vojta Hájek, Hana Igonda Ševčíková, Jindřich Žampa, Aneta Talpová, Anna Marie Šedivková, Radana Hermanová, Růžena Merunková, Michal Holán, Zuzana Hikišová, Svatopluk Šuler, Karel Richter a další. Zvuk Jiří Bartoš. Produkce Martin Kot a Jaromír Šindelář. Dialogy a režie českého znění Jiří Kvasnička. České znění v DV agentuře SRO v roce 2011 vyrobila CET 21 společnost s ručením omezeným.